Krkonovice do druhé části prvoligové sezóny vstoupily velmi dobře. Na palubovce týmu z konce tabulky Havlíčkova Brodu zvítězili jasně 29-14. Vítězství bylo o to cennější, že kádr přes zimní přestávku doznal výrazných změn. My jsme měli všeobecně problém, protože nám pět hráček jako základního kádru vlastně z různých důvodů přerušilo činnost. Jako nejpalčivější byl ten brankář, přišla Jitka Tobiášová z Otrokovic, vynikající ženská opora, jako zatím nás drží, dnesky to bude pro ní, já říkám, že ten zápas rozhodnou opravdu dnesky ty brankáři, souboj proti juniorské jedničce, necháme se překvapit. Slavie Praha neměla vstup do jarních odvet moc zdařilý. Hned v úvodním kole totiž prohrála v Otrokovicích 20-24. I přesto do Krkonovic přijala v roli favorita. Určitě nás asi dost nespalo, protože je to opravdu souboj v podstatě o druhou příčku. Nás by to, ta Slavie ty body moc nenechává, jako je to opravdu výkvět juniorské reprezentace a vlastně my jsme taky zatím jediný soupeř, který dokázal v Praze po x letech zvítězit, jako jediné body vlastně, co ztratili a pokud budeme, to zvládneme spíš v hlavách, jako tak ty body potřebujeme a tomu družstvu by to určitě pomohlo se dostat na tu špici. Juniorský celek Slavie Praha měl utkání v první půli plně pod svou kontrolou, a to i přesto, že se v Krkonovicích představil jen s 8 hráčkami na soupisce. Domácí házenkářky s podporou svých fanoušků bojovaly, ale střelecky se častěji prosazovala hostující děvčata, která v poločase vedla 11-9. Ve druhé půli se utkání stalo především soubojem dvojic. V domácím dresu zářila golmanka Tobiášová a střelecky neomylná Štěrbová. Na straně hostí to byla juniorská reprezentační gólmanka Kudláčková a kanonýrka Navrátilová. Tyto dvojice bojovaly prakticky mezi sebou a výsledek byl neustále na vážkách. 10 minut před koncem šly sice Krkonovice do vedení o dvě branky 16-14, závěr ale přece jen patřil Slavii Praha. Souboj Štěrbová-Navrátilová vyzněl nerozhodně. Každá z hráček zaznamenala po 9 brankách, ale celkově štěstí stálo na straně pražského celku, který si z Krkonovic odvezl výhru 20-19. Na krkonovické házenkářky v následujícím kole čeká moravské derby. V neděli 24. února se totiž představí proti celku TJ Otrokovice.